Takže čtvrtek 29 listopad a dívejte se, na slezinu se slejzáme. První slejzač tady bydlí dokonce v tomhle tom. Se na nás přišel podívat. Co pak? Co pak, Pepčo? Co pak? Co pak? To máme dalšího nešťastníka. Agenta s teplou vodou právě přichází se na nás podívat. Ty babky k nám nepatří, jo? To uvidíme pak, jiný babky uvidíme pak, až teprve při tom setkání všech ostatních. Dobrý den. Kamarád. A co, kolena? Ještě si nedělal věc. Dneska se byl ráno údok pedále. Dneska už je to to znám, no. Zase to, že Tě pokladívka ho řekl. Jako nějaký oura se ho, nebo to máš? Ne, to stráží. Nazdar, příteli. Ahoj. Nazdar. Že tam budeš sám. Platí. Platí, tady se ptá, je to placený. Pavle, že jsem znal, že tam budeš sám. Nazdar, Pepíno. No, kdyby ty si nepřišel, to by mě teda vadilo. Já jsem ale... Zinko, pozor. Teď jsem tě tam vlez asi. Tak, desítky, pánové. Tady máme jsou víci. Vypítkou napravo. Dva desítka. Tady má další partu, pojďte dál, jste zváni. Všichni. Víš, aby jsme to neměli na sluchátka. Víš, tak víš co. Říkám, že si to dá stejný. Neříkej, že by až tak. Ahoj. Ahoj kluci. Je to připravený, je to hezký. Ahoj Fondo. Víš? To když padá mi pupek, tak... To je dětku, tady já mám, že jo, co? No jasně, nedá se mít. Ahoj, Už se to odstří, jak odstří. Eliška nám přišla, Vašek a pití hnedka zároveň. Tady byli včas, viděli jsme vás. Už se to odstří, jak odstří. Eliška nám přišla, Vašek a pití hnedka zároveň. Tady byli včas, viděli jsme vás. Se nemění. Zase zapomněl. Já nevím, já jsem zapomněl. Ten jsem přiznal. Prohlížení historických fotek, což vzbuzuje značný zájem a veselost. No, teď mě čeká to další měsíc, než to uděláme. No, ale listopad, neměli. Já vím, no.
Máme krmení zdravé zvěře, teď máme. Se s tím poctil, to je ostrý jak rom. Oni, Ty máš spálený všechny tyhle věci. Ty kuřáci tam máme bobla. Ještě nech má antikorový drobky. na loučení, velké loučení, teď se odsumávat všecko. To by úplně neudělal, ale u tebe si snad zlomí páteř. Mějte se hezky na shledanou. Ano, prosím. Jasně, samozřejmě. Kamarádi. Takže tam ještě A zůžte spolu, přijde den. Přijde den, zůžte spolu. Lomikare, lomikare.